Dneska se chystám na scénář 6 a ten je popsaný takhle. Není naděje na záchranu. Zůstanete na tomto ostrově navždy. Postavte pevný dům, vyrobte dobré nástroje, založte a vychovejte rodinu. Toto je vaše země, je čas jí osídlit. Scénář se teda jmenuje Rodina Robinsonů. Na první pohled mě to nějak nezaujalo, ale na druhou stranu je to vlastně, nebo na druhý pohled je to dobrý. A hrozně se na to těším, protože mám 12 dní, to je nejvíc, co jsem kdy měl. Takže jsem si myslel, že nebudu muset nikam spěchat jako u těch ostatních. Ale asi to nebude pravda, bohužel, jak si tam potom dál čtu, jak to všechno tady zase komplikujou. A cíl scénáře je postavit úkryt a střechu a palisádu a zbraně alespoň na úrovni 1. Takže tohle to všechno na úrovni 1. By nemělo být tak těžký. Ale potom ještě vyrobte 9 náhodných vybavení, které si doberete na začátku hry. Proto to mám tady takhle rozštelovaný. Normálně si jich mám těch náhodných, což jsou bez těch šipek tady po stranách, vybrat 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ale teďka si jich mám vzít 9. 6, 7, 8, 9. A tyhle musím vyrobit všechny. Takže konečně budu mít čas, aspoň jsem si to teda myslel ještě před chvílí, na vyrábění těch věcí, které tady mám. Konečně nemusím nikam spěchat. Mám na to hodně dní. Jenže tady se zase dějou ostatní věci, které mi to budou komplikovat a klid na to mít zase nebudu. Takže když v události bude knížka, tak to znamená špatná úroda. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu celkového počtu produkovaných surovin, zaokrouhleno dolů. Tak to je jedna věc. Druhá věc je pustina. Když objevím dílek a bude tam totem, tak zkontrolujte typ terénu na právě objeveném dílku. To je tady ten prostředek. Podle toho poznám, co můžu vyrobit, což mi připomíná, že tady začínám na dílku s pláží. A to můžu vyrobit lopatu. Tak. Takže zkontrolujte. Pokud je to první objevený terén daného typu, zakryjte jej černou značkou a považujte jej za neprozkoumaný. Takže já ho musím prozkoumávat na dvakrát asi. Všechny další zvláštní pravidla. Děti. V 7., 9. a 11. kole se narodí nové dítě. Já jsem si to tady označil, abych na to nezapomněl, protože oni samozřejmě se neobtěžují tam dát nějakou značku, aby si toho člověk všimnul. Položte modrý žeton vedle žetonu tábora. Během fáze noci musíte odhodit další jídlo navíc za každé dítě. Pokud nemáte jídlo pro dítě, hra skončí a vy prohráváte. To je docela drsný, když mi to chvíli předtím řekne, že mám zahodit všechny jídla nebo něco takovýho, že jo? Taky je blbý, že já ten žeton mám dát vedle žetonu tábora. No tak vlastně tady, já myslel, že jsem to chtěl zase spát někam, aspoň tady to budu mít trošku na očích. Tak a potom je tam sklizeň, na dílku, kde se nachází tábor, může být více žetonů plus jídlo. No a pak tady mám nějaké speciální věci, to teďka nepotřebuji a ještě můžu dělat zvláštní akci zúrodnění, stojí to 2 lidi a odstraním černou značku z libovolného dílku ostrova. To je zajímavý. Tady to zase už jsme tady, ještě jsem ani nezačal a už zase nevím, jo. Mám odstranit libovolnou značku z dílku ostrova. Jak chci. Ale tady, když je pustina, tak na pustinu dám černou značku a budu ji považovat za neprozkoumanou. A když udělám zúrodnění, tak to tím jako prozkoumám. Co to je zase za blbost? To je zase nějaký nesmysl, nedomyšlený, podle mě logicky. Když chci něco zúrodnit, tak to musím mít nejdřív prozkoumaný. Takže nemůžu odstranit černou značku z dílku, kde je pustina, podle mě. Já se z toho zblázním, já nevím, že to nikdo nekontroluje, nebo já nevím.
Podíváme se ještě tady do pravidel, kde to zase nenajdu, že jo? A takovou jsem měl radost, že mám konečně scénář, kde budu moc budovat. Pak jsem zjistil, že vlastně na to nebudu mít čas a všichni by to budou kazit, že jo? A teď jsem zjistil, že ani nevím vlastně, co tam mám s těma černýma značkama, kde jsou nějaký scénáře tady. Zúrodění. Toto je speciální akce, kterou může provést pouze hráč. A kdo by ji měl asi provádět? Jako třeba pes, jo. Nelze k ní přidělit dodatečné figurky. Jo, takhle. Mě nemůže někdo pomoct, jo. No to. To je dobrý, no. My to i hodně vysvětlili. Takže mi nemůže pomoct pes. To jsem ale chtěl vědět ani nechtěl. Jsem chtěl vědět to s tím, no to se nedozvím, no vlastně, to se nedozvím, no. Takže já to vemu logicky, že nemůžu dělat zúrodnění na dílku, který vlastně není prozkoumaný. Ale zase, když to vemu opravdu logicky, tak já něco prozkoumám. Zjistím, že je tam pustina teda. Takže vlastně... A tím zúrodněním bych tu pustinu zúrodnil, že jo? Tak proč tady píšou, že je to neprozkoumaný? Považujte je za neprozkoumaný. Kdybych ho měl považovat za neprozkoumaný, tak bych ho pak musel prozkoumat. O bože! Takže jinak. Ještě jinak. Když já najdu pustinu, tak žádný, že ho budu považovat za neprozkoumaný. Protože i když pustinu prozkoumám 10krát za sebou, tak furt to bude přece pustina. Ale když udělám zúrodnění, tak už to pustina nebude. Takže podle mě to má být tak, že tam dám ten žeton černý, je to pustina díky tomu, ne, že je to neprozkoumaný. Je to pustina. A té pustiny se můžu zbavit tak, že udělám tuhle tu akci zúrodnění. Tak proč tam dávají to, že ho mám považovat za neprozkoumaný? No nic. Takže takhle jsem to vyřešil, to dává smysl aspoň. Takže tady mám nějaký dvě věci. Plot můžu postavit, potřebuje to lopatu a dá mi to palisádu. A potom můžu postavit. Zahrádku, na to potřebuji lopatu a dvě jídla a dá mi to plus 4 jídla. Já se ještě teda podívám, já jsem to tady viděl, říkal jsem si, to je tak jednoduchý, že to nemusím číst, ale tady už se bojím všeho. Zahrádka, když ji postavíte, obdržíte 4 jídla. Jsem myslel třeba, že každý den by mi to rodilo jídlo, a to ne, jednorázový, takže já se tady budu snažit a výsledek je, že dvě jídla zaplatím a dvě dostanu navíc, takže vlastně vydělám dvě jídla a ztratím akci při stavění. No nevím, to je asi nějaká akce, jenom když budu zoufalej a budu potřebovat opravdu nutně jídlo. No jinak já jsem si vzal průzkumníka zase. Sice jsem si ho chtěl teďka na konci vyměnit za něco jiného, ale zjistil jsem, že bych ztratil tu zkratku, kterou vlastně možná asi chci postavit. A navíc normálně bych ji měl mít náhodně zamíchanou tady v tom, takže bych si ji teoreticky mohl vytáhnout sem. A už se mi to nechtělo teďka míchat, tak jsem si nechal zase průzkumníka. Takže uvidíme, jestli to k něčemu bude. Tady do začátku mám dýmku a tabák. Získám za to dvě odhodlání, kladivo hřebíky, získám za to postavu na stavění. A to je asi všechno a můžu začít. Takže morálka jde nahoru, dostanu jeden žeton odhodlání. Produkce, dostanu dřevo, jídlo. Akce. Tak já samozřejmě musím jít na průzkum. Teďka je otázka, jestli bych si neměl vzít tuhle tu dýmku a vybrat si něco, co bych chtěl objevit. Takže kdybych tam objevil 3 pustiny, to by se mi asi nelíbilo. Totiž nevím, jestli je výhodný objevovat nejdřív pustiny. Asi ne. Nebo až potom, takže já to udělám takhle.
Tady použiju dvakrát dýmku, za to dostanu 4 žetony odhodlání a použiju pátrání za 2, protože si ho mám 2. Použiju pátrání, vezmu si 3 dílky ostrova, vyberu si z toho jeden. No. A teď co pak, co já chci, jo? Když tam bude totem, to nechci, takže s totemem nechci, tady je tenhle s totemem, takže ten asi nechci. A co já chci tady za věci, já potřebuji postavit lopatu, to můžu. A jinak je mi to asi jedno, to nemusím teďka dopředu tolik plánovat, takže já si jenom tady to, co má 3 objevy. Sice to tam má jenom jeden zdroj, ale já nebudu přesouvat tábor. Nebudu. Takže tohle si dám navrch. Tohle dám zpátky. Ještě bych to mohl zamíchat taky, že jo? Tak. Dáme to obráceně, aby to bylo správně. Když tady člověk u poloviny věcí neví, jestli je to správně. Tak. A teďka jdu na průzkum, případně bych ještě potřeboval vyrobit lopatu. Pátek se psem rozhodně půjde prozkoumávat sem. A já buď vyrobím lopatu, ještě bych se mohl zbavit tohohle dvěma lidma, bych dostal další tady to vybavení, kde už je vyčerpaný. Nevím, jestli to chci na to plýtvat ty dva lidi. Asi nechci, když tak příště můžu. A já bych to doprčic. No, že bych to udělal takhle, abych hodně prozkoumal, anebo případně neprozkoumal nic. Ale můžu odhodit ještě 2 žetony a přehodit zelenou kostku. Takže já to zkusím takhle. Tak nejdřív vemu pátka. Ten tam dá tohleto, to je louka, takže můžu vyrobit lék a pro vás a ještě tamhle koš a to je, není všechno, ještě lůžko. Tak, potom je tam zvíře a potom jsou tam 3 objevy. Koza, bylinky a nález. Jenže bylinky potřebuji jako obvykle můj oblíbený hrnec, který nikdy jednou jsem ho měl nebo dvakrát. Teď ho ani vyrobit nemůžu, takže tohle všechno si vemu. Koza je dobrá, to je živý jídlo. Tak. A teď je otázka, abych tady totiž chtěl něco, co má obě suroviny a to nevím, že jo? A ani nevím, jestli to prozkoumám, takže to vlastně teďka nemusím řešit. Takže já jdu na průzkum tady. Jo, prozkoumám to a je tam otazník. Chřipka. Během výpravy tě promočil ledový déšť. Cítíš, jak ti začíná chřipka? Rozhodni. Odhoď jedno jídlo nebo zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Aha, takže to bude zlý, když to neudělám. A když mi to potom přijde, tak nakazil si celou skupinu. V tomto kole musí během fáze noci sníst každý hráč o jedno jídlo více nebo utrží navíc zranění. Polož tuto kartu na pole noci jako připomínku. Že já když teďka vyhodím jídlo, tak ho pak nebudu mít v noci. Ale můžu zabít kozu, já jsem myslel, že ta koza mi vydrží na díl, až budu potřebovat opravdu. Tak já to nechci tady to. Zase jako na druhou stranu. Když bych to neudělal, zamíchal bych to zpátky, tak potom bych musel sníst to jedno jídlo víc.
pokud bych to neudělal, tak bych dostal jedno zranění. To zase není tak zlý. Já nic jíst nebudu. Nebo odhazovat. Nakazím všechny. To je dneska moderní. Tak, jdu všechny hezky nakazit. Zamíchám ještě 3, 1, 2, 3 poslepů. Tak, příště ještě nakažovat nebudu. Tohle to jenom tady takhle trošku urovnám, ono to stejně sjede. To jsem si pomohl. Tak, takže tohle byl úspěch a teďka ještě uvidíme, co tam bude. No jo, samozřejmě tam není to, co chci. Že tam nejsou obě suroviny, ale aspoň jsou tam zase 3 objevy. Tak to je řeka. Řeka mi umožní stavět mapu. Potom mi umožní hráz. A potom mi dojdou všechny žetony. Potom už nic. Potom je tam zvíře. A 3 objevy. To se mi líbí. Takže... Aha, hele, no, tak to je mi napad. Sakra, tak to jsem to jídlo mohl sníst. No, jsem nemohl vědět. Listy, ty využiju, ale tohle mi schníje v noci. No. Výživný larvy. Tak jdu domů. A teďka tady další průzkum. A sakra, takže já musím tady použít dítě štěstěný, zahodit 2 odhodlání a přehodit libovolnou zelenou kostku. Asi to zranění přehodím. Ať je tam úspěch, prosím. Tam úplně to samý, to je ještě horší než nic. Aha, počkat. Jako ne, že by na tom teďka záleželo. Ježíši Kriste, já myslel, že ty kostky fungují jinak. Tak tady jsem mohl maximálně hodit nic. Já jsem měl přehodit... Ježišmarja, já jsem měl přehodit tohleto. Tam jsou jenom úspěchy, já myslel, že jsou úspěchy na každý kostce. No tak to je zase novinka, já se v každém scénáři nebo v každý hře naučím něco novýho teda. Minule jsem zjistil, že ty dílky jsou číslované, tady dole mají číslo. Teďka zjistím, že úspěchy jsou jenom na jedné kostce. A myslím, že na všech kostkách je ve stejném poměru všechno. No nic, no. To je nesmysl, že jo? To je samozřejmě vidět. No. Takže jsem měl velkou šanci to udělat a já to zmrvím. No tak, musel jsem se to nějak naučit. Takže mě to dá zranění a neprozkoumal jsem to. Tak. Tak to zase tolik úspěšný nebylo, no. To je škoda, sakra, mohlo tam něco být. No, to byla chyba. No a do příště už to budu vědět. Takže co teď? Teďka si všechno vemu, co jsem našel. Proměním si tady ten nález za skutečnou věc, abych zjistil, co to je. To není. Bič. Narazíš na kostru muže v kovbojském klobouku. Něco drží v ruce. Dostanu +1 zbraně. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv počínaje příštím kolem, hráč dobere kartu záhady a má vyhodnotit past. Může jednu past ignorovat. A to znamená jako opakovaně, já bych řekl, že jo, takže já si tady zvýším teda ty zbraně. Doufám, že zbraně si zvyšovat můžu, když nemám tady to, ale jak je to tady postavený tenhle ten blok a tenhle zvlášť, takže jo. A logicky je to taky logický, že můžu mít zbraně i sám, když nemám přístřeší, když to střechu můžu mít jenom, když mám tábor, stejně tak palisádu. Tak a kdykoliv, jasně, žádný zázování tady není, takže to mám až na dosmrti. No, to je hezký. Nemáme tady ještě něco? Kozu bych mohl zabít. No, nemáme. Takže jediné, co můžu dělat, je jít na počasí. V počasí se nic neděje.
tak můžu jít na noc. Tady musím se najíst. Dostanu zranění za to, že spím pod širákem, zkazejí se mi tady ty larvy. Nevím teda, jak se můžou zkazit živý larvy, ale dobře. A můžu jít na další den. A mis. Dřevo, které jste sezbírali, je bezcenné. Je-li to možné, odhoď dřevo. Dobrý. Takže odhazují dřevo a je to špatná úroda. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu celkového počtu produkovaných surovin. A když to půjde pryč, odhodím zase dřevo, pokud je to možné. Takže je to takový hodnější, jo? Když nemůžu, tak se mi nic nestane. Morálka nahoru, to budu potřebovat. Ještě jsem tady neodhodil ty černé značky. Moment. Nejsou tady nějaký podvody? Ne, dobrý. Produkce, takže tady budu mít polovinu. Já mám dvě věci a dostanu teda jednu. To je dobrý. Tak a sídlo, abych nemusel zabíjet kozu, no. Jenže já jsem chtěl tam něco, nechtěl vlastně. Nic jsem nechtěl. Takže já dostanu jenom jídlo. Akce. Pátek bude samozřejmě prozkoumávat. Já bych potřeboval. Já nepůjdu prozkoumávat, já tady budu něco vyrábět. Potřebuju. Proč tamhle to, co chci vyrobit, to jako nemám za úkol, sakra. Tak co tady máme? Luk. Přidá plus 3 zbraně. Teoreticky nepotřebuju koš. Během úspěšné akce sběru získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. Může to být použito pouze pro jednu akci za kolo. To je docela dobrý. To chci. Potom popruhy. Ty mi dávají jednu postavu navíc ke sběru. Lůžko, léčení vylepšený. Prak plus 2 zbraně. Navíc já stejně tohle všechno musím vyrobit, takže teď si jenom vymyslím to, co chci dřív vyrobit. Pec zbavuje mě sněhovýho mraku, ale na to potřebuji cihly. A na cihly potřebuju kopce. Potom je tady sklep, nekazí se jídlo, to by se taky hodilo. A na to potřebuji lopatu, tu nemám. Já budu stavit jako mourovatý. Oštěp přidá zase zbraně. Tady už 3 věci přidávají zbraně a já je vlastně moc nepotřebuju. A bubny plus 2 žetony odhodlání ve fázi morálky. Takže já jdu vyrábět. Já půjdu vyrobit 2 věci. Za prvý koš a vezmu si k tomu tady svíčky. Kde jsem? Tady jsem. A pak půjdu vyrábět žeby sklep. Nemůžu sklep, protože nemám lopatu a budu ho muset mít. Tamhle jsem chtěl vyrobit mapu. Ta by mi pomohla prozkoumávat víc. Sklep teoreticky teďka nepotřebuju, takže já vyrobím radši mapu. A ještě tady mám tu zkratku, ta by se mi taky hodila, ale to můžu vyrobit až potom. To by mi zase zvyšovalo sběr, ale to musím se nejdřív někde utábořit. Tam, kde jsou 2 zdroje. Ideální by to bylo tady, no, ale... Uvidíme. Takže takhle. Já teda začnu vyráběním. Takže vyrobil jsem mapu. Potom jsem vyrobil... Jsem si tam nedal tu postavičku. Svíčky jsem tam měl mít. Tak, zpátky, dobrý. Potom jsem vyrobil koš. A teď jdu na průzkum. Zase tam nejsou v obě suroviny. Tak, jsou to kopce. Můžu vyrábět cihly.
Potom hrnec. Ještě něco? Ještě tady. Bubny. A je tam totem. Kopce, kopce, nic. Takže je totem. To znamená, že je to ta pustina. Jo? Počkat. Zkontroluje typ terénu. Já ano. Objevil jsem ho poprvé, takže to zase bude úplně všechno jinak. Pokud je to první objevený terén, zakryjte jej. Jo, už to chápu asi. Mám zakryt ten terén a ten terén mám považovat za neprozkoumaný. Ne ten dílek. No je to divný. Takže co to bylo o kopce? Takže kopce asi zruším. No a tady ty ostatní věci, co? To jsem jako našel nebo nenašel? Asi našel. Zvíře jsem tam objevil. Asi. Když jsem tam objevil i ten totem, tak jsem tam objevil i to zvíře, i tyhle dva objevy. Bych řekl. Něco a vyvrácený strom. A to něco je jednosměrka a to znamená, že jsem našel nějaký semínka. To je jedno neskazitelné jídlo. Tak to je taky dobrý. Pes do boudy, pátek domů. Tak. Takže to byly akce. Já si teda tohleto, ten strom proměním na normální dřevo. Potom si... Ale to je vlastně pravda. Já si ten strom neproměním. Nebo proměním. Protože tady je... Když to jde pryč, tak jestli je to možné odhodit dřevo. A když já budu mít ten strom, tak nebudu mít dřevo a nebudu to muset odhodit. To je zajímavá věc. Takže já to radši ještě teda nevím, co se bude dít, ale... Radši si nechám ten strom. Tak. Tohle je teda to jídlo. To si proměním. Neskazitelné jídlo. To je nikde nemám, jo. To musím někde vydolovat, teprv. Když se používá tak málo, že ho tady ani nemám. Tak. A tady ty dvě věci. Tak. Mapa, přidává mi postavu na průzkum, koš, během úspěšné akce sběru získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. No, uvidíme, jestli to k něčemu bude, jestli vůbec budu chodit na sběr, jo. To je možná místo toho sběru. Ale ne, ono je to dobrý. No nic. Takže v noci se neděje nic. Teda v počasí. V noci jím, dostávám zranění za střechu. Tábor přesouvat nechci, protože tady je to na prd. Ale zase na druhou stranu byl bych blíž, že jo. Chci to přesouvat. Nebudu mít to jedno dřevo, který teďka bych dostal. Zapeklitá situace. Ale jako bonus jsem ho našel tamhle, takže já se přesouvám sem, tady mám jenom jídlo. To je další den. Chronická únava. Všichni se cítíte zle, máte horečku a jste oslabeni. V tomto kole musí během fáze noci sníst každý hráč o jedno jídlo více nebo utrží zranění. Polož plus jedna jídlo na pole v noci jako připomínku. Plus jedna jídlo, tady plus jedna dřevo, tady, do noci. Jo. Tak, a je to zelený otazník, ano, to se už tady komplikuje průzkum. No, to je všechno. Když to půjde pryč, dostanu zranění. Abych se toho zbavil, potřebuji použít dva lidi. Pryč jde tady ta hodná karta, to se ještě nic neděje. Potom máme morálku.
Já si dám plus 2 odhodlání. Místo toho, abych se vylečil, nevím, jestli to není úplná blbost. Produkce, takže tady máme jenom jídlo. Moment, a tohle jsem použil přece. Použil dvakrát. Jsem jenom zapomněl odebrat. Tak. No a akce. Tak akce, já chci teda... Potřebuji ten tábor objevit tady někde. Když tam pošlu pátka, on dostane zranění za otazník a zranění ještě za kdo ví co. Ne, za kdo ví co ne, když tam pošlu pátka se psem. Bude tam pátek se psem a hotovo. Moment, tady už jde do tujího a potřebuji se tam usídlit. Takže já použiju nejdřív tady. Kolikže je teď, myslím, že 3 odhodlání. 2. Raz, 2. Použiju pátrání, to je tohle moje oblíbený. Že si vyberu, schválně, co by tam bylo. Bylo by tam oboje suroviny, ale pustina. Já potřebuji oboje suroviny, takže tohle ne. No, takže tedy to bude úplně stejný, akorát jedno jsou hory, jedno řeka. Ale když tam dám řeku, tak to nebude pustina, protože ten typ už tady je objevený. No a teď ještě otázka, že když je ten terén zakrytej, no, takže je to pustina, je to vlastně prozkoumaný, ale je to neprozkoumaný, protože nemůžu využívat tohle. No prostě. Takže já bych se tam mohl na tu pustinu přesunout, to by nevadilo. Takže chci se tam přesunout, nebo chci tam vytvořit pustinu. To je pro mě asi lepší. A hele, tady bych měl ten tábor, jenže tam bych neměl jídlo. Nic, hele, dáme tam pustinu. To mi vadit nebude, že nebudu moct vyrábět nic. Hlavně se tam přesunu a do budoucna to můžu zúrodnit. Což mi připomíná, že jsem to stejně... Jo, dobrý, nic, dobrý. No, v pořádku. Takže. Dal jsem si tam to správný. Dal. Oba zdroje. Pátek jde prozkoumávat se psem. Já. Já jsem na tom blbě. No ale zase nevím, jestli jsem tu mapu nedělal zbytečně. Abych ji nedělal zbytečně, tak musím postavit zkratku. Takže já budu stavit zkratku. Na to potřebuji mapu právě. Nechám si jednoho člověka. A druhým člověkem... Buď bych šel ještě prozkoumávat. A to bych mohl na jistotu. Nebo bych mohl něco vyrobit. Lopata. Ale to by nebylo na jistotu. Sklep. Nekazilo by se jídlo. Ale já jsem ve 3. dni a tady bude sedít tohle. No. Pro vás taky potřebuji vyrobit, jenže to je na zabití a nemůžu tu kostku přehodit, já můžu přehodit jenom zelenou, takže já půjdu taky ještě prozkoumávat. Asi tak, tohleto je s tím dřevem, na to jsem vyzrál, tohle zatím nic. Samozřejmě půjdu takhle. Tady mě to přizabije, to nevyrobím, to už je mi jasný. To znám. Takže začnu tím, že budu vyrábět zkratku.
No, hurá. Dokázal jsem to. Zázrak, ani se mi nestal otazník. Takže já jsem vyrobil zkratku. Během fáze produkce získáš jednu vybranou surovinu dostupnou na dílku s nějakým takovým speciálním žetonem. A jelikož jsem vyrobil tady zkratku, moji speciální schopnost, dostanu tady ještě dva žetony odhodlání. Teď musím najít ten žeton chroští. A dám ho tam. Počkat. Ježišmarja, se na to musím ještě podívat. Protože já, když potom se to teďka přesunu, tak bych tu zkratku zase ztratil. Musím teda ještě podívat, jak to, kde to zjistím. Průzkumník někde, kde je popsaný průzkumník. Jestli jo. Jakože určitě, tak to dělat nebudu. To budu dělat něco jiného. Průzkumník. Ne, tak tady to nebude. To bude v tom. Ne. Seznam těch věcí, co můžu vyrobit. Tady. Zkratka. Hráči získají žeton zkratky, který položí na dílek ostrova sousedící s táborem. Ukryt tábor. Já mám tábor. Během fáze produkce následujících kol, božíte jasně. A co se stane, když... Je, to tady zase není. Tak přesun tábora potřebuji. Přesun uspořádání PPPP. Průzkum, průzkumní přirozený ukryt. Proč to u toho není? Proč to musím takhle hledat? Tak to zase si musím číst celý pravidla od začátku do konce, abych našel. Ale já myslím, že jsem to čet někde. Že když se přesouvá tábor, to bude v noci, fáze noci, takže se zruší ta zkratka. Pořádání tábora. A já budu přesouvat teďka tábor, takže bych ji postavil a hned bych ji zrušil, to je na prd. Akce ohrožení, budování, průzkum, počasí, noci, přemístění tábora. Pokud postavili ukryt, zkratka, pokud měli hráči postavenou zkratku při přesunu tábora, odstraňte žeton zkratky z dílku, kde se tak nacházel a otočte kartu vybavení zkrátka zpět na stranu vynálezu. Pokud ji chci používat znova, musím ji vyrobit znova, takže to samozřejmě dělat nebudu. Vracím. Vyrobím radši něco, co mi zůstane navždy. A vyrobím ji až potom. Takže místo toho bych chtěl teda vyrobit něco jiného. A to, co bych tak mohl vyrobit. Hodil jsem úspěch, zranilo mě to, ale nebyla to teda zkratka, ale bylo to třeba pro vás nebo lopatu. No já budu potřebovat oboje, tak já dám třeba tu lopatu, no. Takže jsem jenom takhle vyrobil lopatu, no. Místo zkratky. Tak a potom... Potom... Mám tady vraždit pátka. Asi jo, budu ho vraždit, takže... Pátek dostane zranění. Za otazník. A dá tam hory, to je pustina, takže to zakraju a nic se nebude dít. A dostanu jeden žeton objevů. Zase něco do hrnce, nějaká morálka. Koření, který můžu uvařit a zvýšit si morálku. A potom tady jsem bez házení kostek a bez otazníku, bez všeho.
si můžu vzít zpátky. Takže tam je louka, tu už mám objevenou, je tam zvíře. A jsou tam dva objevy. Takže tady je nějaká speciální věc a nález. To se mi celkem líbí. Hlavně ten nález bude zajímavý a tohle. To je pluh. Odstraňte jeden černý žeton z libovolného dílku od ostrova. Dobrý. Tak. Domů. Tak, teď jsem všechno dokončil, takže všechno se jde do toho, do tábora. A já tohle, ten pluh rovnou použiju. A odstraním jeden ten, co je tohle. To jsou kopce a tohle jsou hory. Hory teoreticky nepotřebuju. Já nepotřebuju hory. No. To bych potřeboval na nůž. Jenže tady budu potřebovat nůž. Takže já potřebuji oboje, hory i kopce, že jo. Kopce potřebuji na cihly, abych vyrobil pec, jasně. Takže já asi vyrobím, teda odstraním tohle, abych měl ty kopce. Tak to je zadarmo zúrodnění, takže mám tady kopce a kopce. Tak potom tady mám nějaký nález, tak se podívám, co to je. Bylinná směs, to bude něco s životností. Divná chuť, ještě divnější účinek. Ponech si tuto kartu, můžete ji jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. Aha. Tak žádný léčení. Můžu se podívat, co tam bude. No. Nevím, teďka mi to asi moc úplně k ničemu nebude. To je vždycky jenom v takových rizikových případech. No, dobrý. Tak potom tady mám koření, potom mám lopatu vyrobenou. Dá mi něco? Nedá mi nic, dá mi jenom to, že mám lopatu. Tak, můžeme jít na počasí. Nemám tady něco ještě předem udělat. Asi ne. Tak, hodíme si počasím. Jeden déšť. A tady mám někde listy, ne? No, takže použiju listy a vyruším jeden déšť. Jsem vyřešil počasí, ale příště tam bude taky, tak ho tam rovnou nechám. A v noci musím sníst dvě jídla. Já dvě jídla mám, naštěstí, takže s ním. I to nekazící. Tím pádem ten žeton se vypotřeboval, jde pryč. A já můžu jít na další den, zase je tam dešťový mrak. A událost, no. Sesuv. Pozdě v noci slyšíte ohlušující hřmot, zem se dala do pohybu a prout vody a bláta smetl váš tábor. Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. A já jsem ho v noci zapomněl přesunout. Tak dobře, tak já je poslechnu. Akorát je to nespravedlivý. Ne, nemůžu to takhle udělat. Protože já jsem to zapomněl a samozřejmě jsem se tam chtěl přesunout. Takže jakože jsem se tam přesunul. Protože až bych to zjistil, abych to stejně udělal. A teď by se stalo tohle a já bych ho musel přesunout jinam. Tak, aby to bylo spravedlivý, tak takhle. Teď ho musím přesunout jinam. Takže já ho přesunu sem. Hnědej otazník. To je stavění, to je blbý, to tam nechci. A když karta jde ze hry, v tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Tak, teďka můj plán. Je-li to možné, odhoď jedno dřevo. Není to možné, já dřevo nemám. Já mám jenom vyvrácený strom. A to není dřevo. Aspoň si to tak vykládám teda. No není. Musím si ho proměnit na dřevo. Kdybyste tam napsali, odhoď
dřevo nebo vyvrácený strom, tak budu souhlasit, ale tohle to ne. A vůbec, co to vůbec bylo vlastně? Boj se škůdci. Nějaký hmyz. No to by se teoreticky mohl dostat i do toho stromu. No. Chtěli do dřeva, tak mají smůlu. Tohle už jim teda neuznám. Tak. Morálka nahoru. Asi se radši vyléčím. Tentokrát. Produkce. Co tady máme? No, jenom jídlo. Akce. Teďka, když budu něco stavět, tak mě to bude stát o jednu postavu víc, ale to nevadí. Já bych potřeboval udělat to zúrodnění. Potřebuji ten nůž. Takže já udělám zúrodnění takhle. Sám se sebou asi. A potom pátek veme psa a půjde až sem, aby nemusel házet, tak si ještě na to veme mapu. A nic nevyrobím. Kdybych šel vyrábět, že já bych potřeboval vyrábět, jenže nemůžu. By dostal hnedka zranění. A ještě nemám nikoho, kdo by mi pomohl vyrábět. Jako šlo by to udělat. A příště tam bude sníh a já bych potřeboval... A ta pec mi jako vždycky bude ničit ten mrák, jo. To se teda podíváme, jestli ho nezničí jenom jednou. Pec během fáze počasí umožňuje ignorovat mrak, tak asi pořád. Takže to bych potřeboval víc, takže tohle asi nevyužiju. Já to vyrábět nemůžu. Pátkem, protože ten by dostal zranění a ještě potom by mohl dostat zranění, takže pátek bude hezky bezpečně tady se mnou dělat úrodu. A já budu vyrábět cihly. Cihly. Nemůžu vyrábět cihly do prčic. Ono by mi to přidalo palisádu, ale já nemám tábor, takže nemůžu. Sakra. Tak ještě něco jiného. Takže ten... To už je ztracený, ten sníh. No, to je blbý. No, já jsem to tady na začátku risknul, že tady budou někde, tady z těch tří, dvě suroviny a prdlajs. Zase na schvál, tady jsou čtyři dílky, kde je jedna surovina. Tak nic, no. No počkat, já jsem si tam dával ty dvě suroviny, ne? Na začátku někde, tady, kde jsem je chtěl mít. Tak to, že tam nemám. Co se tam zase stalo, když jsem to měl vymyšlený. No to je jedno. Takže co teďka s tím? Protože já tamhle musím dělat zúrodnění, jako nemusím, ale... Nemusím, ale musím. A že bych šel na ten průzkum teda, protože když tady budu něco vyrábět, já bych to mohl vyrábět jako jápa, tak by byl v bezpečí. A co bych mohl teda vyrobit ještě? Lůžko.
mě léčilo, to teďka jako nutně nepotřebuju. Bubny, na to nemám kůži. Na popruhy nemám kůži. Ještě bych mohl jít na sběr. Abych mohl. Takže tam musím taky házet kostkou. To bych možná nějak taky nepřežil. Pro vás bych mohl vyrobit. To taky je nebezpečný. Ale ještě to není tak, že by úplně umřel. Jenže on by tam šel jednou postavu. Ježíš Maria, to je komplikovaný. Já ho asi pošlu na ten průzkum. Je mi to k něčemu? Co ještě potřebuji objevit za to? Já nepotřebuji už nic. Hory mám objevený. Teďka vyřeším. Lopatu mám. Sklep by se mi hodil. Všechno by se mi hodilo. Takže já nepotřebuji už asi prozkoumávat. Hlavně, že mám tady tu mapu. Zkrátku zase nemůžu postavit, protože tam ještě nejsem. Takže co? Já chci něco vyrobit, jenže nemůžu. Dobře, tak když nechci vraždit pátka, tak bych to udělal takhle. A já budu chtít něco vyrobit a hodím neúspěch a úplně jsem to promrhal. Kdybych šel aspoň na ten průzkum, tak to aspoň mám jistý. Pro vás, zkusím vyrobit pro vás. To mi obvykle nejde, takže... No a pes a tamhle mapa zůstane úplně nevyužitá. Co tady ten hrnec? Můžeme vyrobit lék, tady mi to může dát morálku. Asi nechci. Pro vás potřebuju. Protože ho budu potřebovat k tomuhle a ke všemu možnému. Asi takhle. To nebo dopadne dobře, takže já to udělám rovnou, protože tady je otazník a ještě musím házet. Ani to říkám. Takže se mi to nepovedlo. Zranilo mě to. Dostal jsem 2 žetony odhodlání. A je tam otazník dokonce 2x, ale naštěstí se musí řešit jenom jednou. Mě asi něco spadlo na hlavu, že jo? Zhodnocení situace. Debatujete o své budoucnosti a uvědomíte si, že některé nápady nelze za současných podmínek uskutečnit. Odhoď 3 karty vynálezu, zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když to jde pryč, tak se mi sníží morálka. 3 karty vynálezu, vyhoď. Zamíchám to zpátky a zahodím 3 vynálezy. Už zase nevím, jak se jmenuje ta druhá věc. Jedno je vynález a druhý je výrobek, to není, ale je to... Nevím, ale vynález. Už to hledat nebudu, už jsem to hledal asi 10x v tom návodu. Tak vynález je to, co jsem ještě nevynalez. Teda to, co mě jenom napadlo. Takže 3 mám zahodit, jo? Takže zahodíme. Oheň. Něco, co rozhodně nebudu potřebovat. Zahodíme. Hrnec. Ať mě to neláká ho pořád vyrábět. A zahodíme. Za co jsem dostal ty zbraně? Jo, zabič. Nůž potřebuju. A teď kdybych zahodil něco, co nutně potřebuju, abych vyrobil těch 9 vybavení, které se už nikdy nevyrobím, tak bych rovnou teďka skončil. Aniž bych o tom věděl ještě. Nebudete něco potřebovat oheň? Doufám, že ne. Třeba pec, že by potřebovala oheň? Ku podivu nepotřebuje. To je tady z těch nemůžu nic zahodit, takže hráz. Plus 2 nezničitelný jídla. Takže tohle to zahazuju. Tak, vesele jsem nevyrobil pro vás. Já mám s tím provazem problém. Tady
Já zpátkem udělám zúrodnění, takže můžu odstranit tuhle tu značku. A hory si označím jako funkční, takže už můžu vyrobit nůž. To je asi tak všechno. To je úplně všechno. To jsem toho moc neudělal. Takže já můžu jít na počasí. Jeden mrak. Co dělá mrak? Pokud je počet dešťových mraků plus sněhových větší než střecha o jedna, tak za každý mrak odhoďte jídlo a dřevo. Takže musím odhodit jídlo a musím odhodit dřevo, za který si nechám dát zranění radši, než abych ho zázoval, protože bych musel proměnit ten strom. Potom jdu na noc. V noci musím jíst, takže zabiju kozu. Dostanu jídlo a kůži, jídlo s ním, takže dostanu jenom kůži. A dostanu zranění za to, že nemám střechu a sníží se mi morálka. Tak, tady se změní počasí. Je to sice květen, ale sněží. Tak. Mohutná vichřice. Ranní vichřice se přehnala táborem a rozházela předměty a zbraně po okolí. Je-li to možné, až minus dvě zbraně. Nebo minus dvě úrovně zbraní. Zelenej, otazník nejdřív, ale... A potom až možná až dvě. Takže je to hodný, že mě to nezraňuje, když neudělám dva. Když to půjde pryč, tak se nic neděje. Ale mohl bych si tím zvýšit zase ty zbraně zpátky. Ale sežralo by mi to akci. Tohle jde pryč. A každý hráč utrží zranění. Tak tady máme morálku, já se vyléčím. Produkce, jídlo jenom. Akce, tak. No. Takže podle mě já nepotřebuju už prozkoumávat, jo? Vypadá to, že ne. Takže tu mapu mám, jsem měl teoreticky na prd. Pomohla mi samozřejmě, jo, ale kdybych místo toho postavil něco jiného, tak by to bylo lepší. A v noci jsem se chtěl přesunout, samozřejmě sem, to celý mě tady brzdí celou dobu. Minule jsem díky této věci tam ještě nebyl. Já jsem poctivě, bych se přesně takhle, když bych se na to pozdě vzpomněl, bych se přesunul a ta událost mě hodila zpátky. Já chci postavit úkryt. Potřeboval pomoc se stavěním. Já chci stavět. Já na to nemám, ono to stojí dvě dřevo. Ale já na to mám. Ne. Mám. Chci to stavět, ale zaplatím jednu kůži. Ne dvě dřeva. Tak, to je tohle. A pátek tady má psa a ještě průzkumníka. Pátek půjde, nepůjde na průzkum, neveme psa, ale půjde vyrábět ten zatracený pro vás. Nebo by mohl vyrobit něco. Cihly ještě nemůže. Nebo možná může, ale nepřidalo by mi to tu palisádu. Protože ještě nemám ukryt. Ale já už jsem přesunutý, takže můžu stavit zkratku. Takže pátek půjde stavit zkratku. Tak. Chudák pátek, ten dopadne. Takže jdu hned na něj. Umí postavit zkratku, tak ten snad umí líst těma houštinama. Tak to by mohl zvládnout, ne? Zvládnul to. Ale dostal tam zranění. Tak. Takže pátek zvládnul vyrobit zkratku.
Teďka ještě je otázka, když vyrobil zkratku, jestli ty dva žetony odhodlání dostanu já nebo on. A já bych řekl, že asi on. To, což je škoda, on moc nevyužije. Ale zase na druhou stranu může dva odhodit a přehodit libovolnou akční kostku, to by se mu mohlo hodit. A on teda postavil tuhle zkratku, kterou bych mohl označit takhle, jakože je postavená. A já si ji dám sem. Tady odsaď budu sbírat, vlastně to nemusím dávat na tu jednu, tu si můžu vybrat, ale tady je stejně jenom jídlo. Tady odsaď budu sbírat jídlo. No moc vidět to tady teda není, jo. Ještě bych to měl takhle otočit. A během fáze produkce. Takže to nemusím označovat, to je vidět. Potom tady ještě musím se podívat na tohle, lopatu už mám. Kdybych si mohl znásobit to jídlo o dva, to zatím nepotřebuju, tamhle se narodí dítě, to bude moje smrt. Tak. A já budu tady vyrábět bez rizika. Zahodím kůži a vyrobil jsem ukryt. To je konec akcí, nic jsem nezískal. Takže můžu jít rovnou asi na to počasí. Tady mě to přizavraždí úplně a další kolo už mě to dorazí. Dva dešťový mraky. Takže mám zahodit dvě jídla a dvě dřeva. To je pěkný. Je to tak, že jo? Dvě jídla a dvě dřeva. Pokud to neudělám, tak dostanu 4 zranění. A já to asi neudělám. Tak ještě než to vyhodnotím, tak se ještě odhodlám. To mi stejně už nijak ale nepomůže. Ale kdo ví. Použiju 3 odhodlání a vemu si tady 2 objevy a jeden si nechám. No, zase ten hrnec. Ten se tady využije hodně. Já ho nikdy nemám. Takže tady máme starou bačetu, to mi přidá zbraň. A jedlí výhonky, takže zase mám mačetu. Ještě ani nepoužiju, takže to mi vůbec nijak nepomohlo. Takže asi musím dát 4 zranění, protože když to nechci zázovat, to by byly další 2. Nebo ne další, ale to by bylo na stejno. A v noci se teda najím. Jsem na pokraji smrti, to není dobrý. A jdu na další den. Mě to tady dorazí, ne? Nedostatek nápadů, vaše budoucnost nevypadá dobře. Já si snížit morálku, to je v klidu. To mi vůbec nevadí. Létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Minus 1 střecha nebo palisáda. Ani dej otazník nastavení, ten zrovna tam nechci. Minus 1 střecha nebo minus palisáda, nemůžu ani jedno, takže dostanu zranění a morálka dolů. A když to půjde pryč, tak úplně to samý. A tady se děje co? V tomto kole nezískává produkci. Žádný suroviny. Zrovna, když mám zkratku. Ale žiju. Tady nic se neděje. Takže morálka nahoru, plus 2. Odhodlání. Tentokrát jsem úmyslně se nedával tu značku, protože bych ji hned zase dával pryč. Ale věděl jsem o tom. Produkce tam nic, a nepotřebuju žádný jídlo, nic, v pohodě. Akce. Tak teďka už jsem úplně na lopatě. Co asi tak můžu dělat? Nemůžu dělat nic. Sněhový mraky mě zabijou. Nemám žádný suroviny, protože prostě nemám, a když už bych je mohl mít, takže se prostě akce, která mi řekne, nebo událost, že nic nemám, mám smůlu.
Tak já si půjdu na sběr. To ani taky nemůžu udělat, protože se mi to nepovede a zabije mě to jako nic jiný. Takže na sběr taky nemůžu. Stavět nemůžu. No, otazník, to je nebezpečný. Mám takový pocit, že jediný, co mi zbývá, co mě zbývá, tak já si půjdu tady dvakrát úplně trapně léčit. Jo, kdybych měl lůžko, to bylo plus 4, takhle to bude plus 2. To už nemůžu přežít, to už se mě tady všechno zabíjí, nic nevydělávám. A ještě mám něco vyrábět, no, to nejde. A nemůžu si ani dovolit něco vyrobit tady sám se sebou. Můžu si dovolit jenom tamhle pátkem a nad tím právě přemýšlím. Že bych vyrobil střechu. A půjdu vyrobit střechu. Co jiného tady? Tady mi nic nepomůže. Mohl bych jít na sběr, že jo? To bych tam šel jenom kvůli tomu, abych měl potom co odhodit. On mě stejně zabije tady počasí, takže to je jedno. Já půjdu tady stavět střechu. Nepůjdu. Na to mi chybějí suroviny. Takže pátek půjde na sběr. Tam aspoň není ještě otazník. Takže pátek půjde sbírat jídlo. Třeba sem. Já bych tady mohl ještě udělat, takže ještě tady před smrtí zase znova udělám zvěra. Vemu si dva. A hele, dvakrát cvičky. Pomůže mi to stavět, ale to už budu dávno pod drnem. A to patří sem. Mačetu se ještě nedávám, protože ji nepotřebuju teď. A kdyby tam náhodou bylo, pokud můžete, tak snižte zbraně, tak abych o nic nepřišel. No, tak takhle je to naplánovaný. Takže pátek jde sbírat. To dělám nejmíň v této hře sbírání. Úspěch a zranění dostal. Za otazník. A úspěšně sebral jídlo. A já se tady trapně dvakrát léčím, takže dostanu raz, dva. No a to mi stejně nepomůže, protože teďka umřu. Hodíme smrtelnou kostkou. Je tady aspoň jeden mrak. Jeden sněhový. To je mě asi všechno zabije. Co to je? Je to sněhový mrak. Sněhový mrak. Musím odhodit jedno dřevo. Tentokrát už musím odhazovat věci, takže proměním si strom na dřevo a zahazuju ho. A potom odhodit jedno jídlo a jedno dřevo. To jsou dvě zranění. Když bych odhodil jídlo, dal si jedno zranění a potom se nenajet, tak bych už umřel. Takže udělám raz, dva, radši teď. Ale teďka je zase ještě otázka, jestli musím, nebo já to už jsem taky jednou řešil. Já si nemůžu vybrat teďka. No. Odhoďte prostě to, co mám. Si nemůžu říct ne, takže jsem prohrál. Já odhodím tohle. Teďka mám odhodit dřevo, to nemám. No teďka je noc a já se mám najíst a nemůžu, takže to jsou dvě zranění a jsem mrtvý. S tím nejde nic dělat. Léčil jsem se, co to šlo, takže konec hry. No, to je škoda. No. Tohle mě na této hře mrzí, že prostě
Za prvý je to hodně o náhodě, když se to nezná. Tady mám 4 dílky, kde nejsou vůbec suroviny. To teda se musím podívat na začátku, co jsem tady vymýšlel, když jsem si tady přece sám. Jo, já jsem to risknul, no jo. Já jsem prostě nepočítal s tím, že se tady objeví 4 dílky, nebo 3, který budou mít jenom jednu surovinu. Jsem počítal s tím, že tady si hezky nažeru 3 objevy. A pak tady nebo tady budou samozřejmě dílky se 2 surovinama na jednu. Prdlajs. Nebyly. A to mě zabilo. Respektive ještě mě zabilo hlavně to, že tady jsem měl událost, prostě nezískám žádný suroviny v tomhle kole. Nazdar. Takže jsem normálně bych měl dřevo a 2 jídla. Nemám nic místo toho. Plně normální. Podíváme se, kolik je tady. 1, 2. No, takže 3 jsou tady, který mají v obě suroviny a 2, který mají ještě 1. To mohlo být ještě horší, když já jsem se tady to, myslím, že připravil. No. No. A kdyby se tohle nestalo, náhodou jsem si nevylosoval tady ty 3 dílky, který mají po každý jednu surovinu. Nebo tam nebyla ta událost, která mi řekne, nic si prostě nesebral a mám dojem, že jsem tam měl takovou věc. Jo, předtím jsem měl, že se seberu jenom polovinu věcí. A teď jsem měl, že žádnou. Tak s tím se prostě nedá rád. Ještě když mi tady do toho sněží. No, teď tady by se ještě narodilo dítě. No, to je marný. No, ale co na tom udělat líp? Jako mohl jsem si sem dát, nebo sem, jak jsem tady objevoval, ty 2 suroviny, no. Ale já nevím, jestli by mě to úplně zachránilo. Tady vypadá, že tu mapu jsem stavil úplně zbytečně, protože teďka už prozkoumávat nebudu, nebo bych nemusel. Ale já jsem si chtěl postavit tu zkratku a k tomu potřebuju tu mapu. Abych potřeboval spíš pomoc figurky na to, abych mohl stavět. No a tady mám figurku na to, abych mohl sbírat během úspěšné akce. Hele, počkat. Jednu surovinu navíc. Ale že bych neumřel. I ten pátek měl sebrat 2 ryby. No jo, pátek měl sebrat 2 ryby. A on sebral jenom 1. Takže já se v noci najím a nedostanu ty 2 zranění. Já žiju. Já jsem stál z mrtvých. Aha. Zázrak se stal. Takže já jsem v noci měl co jíst. Haha. Pátek mě zachránil. Ještě jsem měl ten koš. Takže já ještě hraju. No, takže teď jdu na další. Aha, takže teďka teprve umřu. Tak to je super. Já jsem tady. Tady se rodí dítě. A když se rodí dítě, kde to je? Narodí se nové dítě. Položte modrý, o tam ani poklad nebudu, to mě určitě hned zabije, že jo? Žeton vedle žetonu tábora. Až během fáze noci mě to zabije. Dobře, takže já ho ještě najdu. Už ho mám. Jenom ho vydolovat. Tady je tábor, tamhle taky je, ale 10krát a na prd. Taky takový neviditelný, ale to je jedno. Tak. Pokud nemám jídlo pro dítě, hra končí a vy prohráváte. To je sice hezký, že na dílku, kde se nachází tábor, může být víc žetonů plus jídlo. A to bych taky musel to něčím tady zařídit. Takže dítě se narodilo, jdou sem nějaký zvířata, sníh naštěstí tam není, ale to jde tam déšť už jenom a jde tam minus jídlo. Takže ještě minus jídlo. Tady ani takový věci nemám jako minus jídlo. Tady mám jenom plus. Je tam minus jídlo? Už jsem se lek, že by tam bylo plus jídlo. Tady nic takového není. Existuje to vůbec? Minus člověk.
plus jídlo. To tady není? No, teď mi ještě něco upadlo. A vypadá to, že to nespadlo na zem, takže nevím, kde to je. Jo, tamhle. No. Tak já tam dám, mám dát minus jídlo. Takový žeton tady ve hře není. To taky jako, vidíte to tady někde? To tady teda nevidím. To je samý plus jídlo. No to tady nemám. Ještě se můžu podívat jinám, tady nic. Tady mám jenom různý jídla. No, minus jídlo tady prostě není. Oni po mně chtějí něco, co tady není. Tak já si tam dám plus jídlo a budu to považovat za minus jídlo. No. Takže tady se něco děje, co mě bude zabíjet. Bolest v krku, ano. No tak to jsem žil dlouho. V tomto kole musí během fáze noci, aha, tak ještě žiju. Sníst každý hráč o jedno jídlo víc, nebo utrží zranění. Polož to na pole noci, jako připomínku. A já se do noci stejně nedostanu. Běsnící řeka. A teďka už mám otazník i na sběr. To už jediný, co tam chybělo. Ráno pro vás nachystá další nemilé překvapení. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu. No jo, jasně. Proč ne? Dvakrát už to tady je, získám polovinu a jednou nezískám úplně vůbec nic. Já nepotřebuji vůbec nic. Nepotřebuji. Proč? Já nebudu stavět mapu, zkratku a sbírat vůbec nic, protože stejně mi nic nedají. Ach jo. Tak tohle všechny otazníky přesunu do hory, ať se tady neflákají vedle, že jo. Tady na zvířata si ani nešáhnu, to jsem tak trochu říkal, jako že budu muset, že potřebuji kůži a tady taky už se nestane. No, takže tady nic se neděje, jediná hodná karta, co se mi tady snad stalo. Příště mě to bude vraždit, ale to už nebudu žít, takže mi to nebude vadit. Takže já se tady vyléčím. Produkce, takže dostanu polovinu. Zaokrouhleno dolů samozřejmě, nemůže to být hodnější. Já bych dostal dřevo, jídlo a zkratkou bych sebral jídlo. Takže tři. Takže dostanu jednu věc, kterou si vyberu, takže já si vyberu jedno jídlo. To bude pro dítě. Počkej, kdy to dítě jí? Během fáze noci. Jenom tak tam se rozhodnu, jestli já nebo dítě. Takže dítě přežije a já umřu. No, jdeme na akce ještě, aspoň máme radost nějakou, já vím, co udělám. Jelikož teď já umřu. Tak si přidám zbraň. A půjdu na lov. Tam mám šanci získat jídlo. Což mi stejně nepomůže. Kdybych získal hromadu jídla, tak tady to po mně bude chtít, tady to počasí... Po mně bude chtít zahazovat dřevo, který nemám. No. Kdyby to bylo... Takže to je jediná šance. Zabít nějaký zvíře, který dá hodně jídla. A pak bych to možná ještě přežil. Což nemůžu přežít, jo? Protože mě zabije, já mám zbraně jedna. No, takže to je konec. Pokud tam bude nějaký malý zvíře, tak mi nedá dost jídla. Tak malý zvíře tam není snad ani, aby mě nezabilo. By muselo mít sílu 3, abych to přežil. Ale já použiju zase ještě. Nepoužiju, já na to ani už nemám odhodlání. Už ani odhodlaný nejsem. Já mohl bych jít sbírat jídlo.
To mi nezachrání, to mě nezachrání. Bych úspěšně sběr, tady otazník. Pátka, že bych tam poslal na smrt, na sběr. To by šlo. Když stejně teďka umřu, tak pátka pošlu na sběr, na smrt. On přinese dvě jídla, pokud se mu to povede. A umře, protože tady je zranění, takže on umře. Ale pokud bude mít úspěch, tak já budu mít o dvě jídla navíc. To je ještě nějaký záblesk minimální šance. No a já nemůžu dělat nic riskantního. To já nemůžu jít. Kdybych šel na sběr. Bych šel taky na sběr jídla, ale nemůžu, protože tady ve okolí žádný není. Kdybych šel na sběr dřeva, to by mi asi pomohlo taky. To je taky jediná šance. Já jdu takhle na jistotu na sběr dřeva. Až po pátkovi, co on umře, abych to měl bezpečný. No to je šílený. Teď už tady nehraju na to, abych vyhrál, ale na to, abych možná přežil do dalšího kola. Což se nestane podle mě, ale to uvidíme teď. Takže nejdřív jde pátek, aby se zbavil tohle, aby mě to neohrožovalo. Takže, no počkat, on tam dále sám, on musí házet kostkama. No umře každopádně, ale jestli něco přinese, to se ještě neví. Přinese. A ještě dostane zranění, takže. Mrtvej, počkat. No on nemusí ani přehazovat. Protože stejně umře díky tomuhle. To zranění dostane každopádně, takže je mrtvej. Ale dokončil to. Že pátek je v tahu, takže donese dvě jídla, protože má koš sebou. Nevím teda, jak jako logicky to donese, když tam umřel. Přitom, když dělá tu samou věc, nebo akci podobnou, prostě když dělá akci lov a tam umře, tak to není úspěšný. Ale když sbírá, tak to úspěšný je, i když umře. Moc logický to není, ale aspoň je to taková hodnější věc. Takže tohle vyšlo podle plánu. Pátek je mrtvej. A teď já sbírám dřevo. Já sbírám dřevo, nic mě tady už nezraňuje. Nemusím házet kostkama a seberu dvě dřeva teda. Díky tomu, že mám taky koš. Zase další jako... No, oni to měli jenom sem. Další věc, jo. Když máme jeden koš a jdeme dva sbírat, no tak mohlo to být zlejší, jo. Že by tam napsali, že může sbírat jenom jeden. Nebo využít ten koš jenom jeden. Není to tam náhodou. Může být použito pouze pro jednu akci za kolo. Je to jedna akce, ale dvakrát. Takže ono to tam asi je. Takže já si radši to dřevo jedno zahodím. Sakra, že jsem jim to napovídal. Tak. Takže já už ten koš nemám, no. Teda jako pro druhýho. No to je všechno z těch akcí. Víc toho tady nevymyslím. Takže já se to vemu takhle do tábora. No můžu jít na počasí. Tady si hodím kostkama a ty rozhodnou můj osud. Tak, máme tady palisádu zničenou a dešťový mrak. Když se ničí palisáda a nemůžu ji zničit, dostanu zranění. Vyřešeno. Mrak. Porovnám s úrovní střechy a musím zahodit jedno dřevo, protože jeden mrak, a jedno jídlo. Furt ještě žiju. Mám tady minus jídlo, který vypadá jako plus jídlo. Takže počkat. No, teď. Jenom tak prostě. Protože počasí, tak zahodím jídlo. Zahodím jídlo jen tak. Takže to jsem vyřešil tohle. A potom jdu do noci. A tady konečně umřu. Teď už nic nezachrání. Musím sníst o jedno jídlo navíc. Takže s ním normální jídlo. Počkat. Normální jídlo jim.
Ale tohle je jiný. Pokud tohle neudělám, tak utržím navíc zranění. Jedno. Kdežto, kdybych se nenajet, jako se normálně mám najíst, tak bych utržil dvě. Ale já jsem se normálně najet a ještě mám zahodit jedno. Takže za tohle dostanu jenom jedno zranění. Takže ještě žiju. Pořád se držím naživu. Tak další den jsem to přežil. Zázrak. Co tam máme? To máme stejné podmínky. Jo. Ale teďka umřu. Takže teďka už doopravdy, ale... Teď je to moje smrt. To už se nedá nijak vyřešit. Nebezpečná noc. Z křovin nedaleko vašeho tábora vychází zvuky vydávané dravou zvěří. Šelma je připravená na vás zaútočit. Vezmi jednu kartu z balíčku zvířat a položí na balíček událostí. Zůstane tam až do začátku příštího kola, kdy budete bojovat se zvířetem a ještě před obvyklým dobráním karty události. Nebudu, protože teďka umřu. Ale když to chtějí, tak já to udělám. A je tady knížka, to znamená špatná úroda. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu, ano, po třetí, ne, po čtvrtý v této hře. Dvakrát jsem měl tady ty události, dvakrát nějaký tam. Jestli do toho počítám i to všechno, to by bylo pět. A budu hodnej. Čtyřikrát mi to sebralo úrodu, buď polovinu nebo celou. Takže polovina surovin, ale tam já se nedostanu. Takže mně to může být jedno. Protože teďka jde pryč tohle. A tady je, že musím díky úklidu po nehodě, který jsem neudělal, tak ztratím jednu střechu nebo jednu palisádu. A jelikož to udělat nemůžu, tak si musím dát zranění. A to už jsem konečně umřel. Tak. Ale bránil jsem se dlouho. Tak tohle už nejde zachránit. Už opravdu jsem teďka umřel. Tak už nejde nic vymyslet. Odhodlání mám jedna. No, kdybych měl... Koho jsem si to chtěl vzít? Kuchaře nebo... No, myslím, že kuchaře nakonec. Jo, tak ten má možnost se nějak vyléčit za odhodlání. Takže bych ještě možná žil. To si vemu asi příště. No, takže to je... To, teď jsem teda umřel a teď už s tím nejde nic udělat. Pátek už je dávno mrtvej. No a já bych měl... Já jsem se dostal do 8. dne. A ještě bych měl vyrobit tady to všechno. Ani jsem to nepřežil na to, že abych ještě tady něco tohle vyrábil. To je chyba tady v tom. Tady prostě za každou cenu. A když budu mít kuchaře, tak nebudu moc udělat, myslím, že ten průzkum. To tam asi takovou možnost nemá. Takže si tady nebudu moc navolit tady ty věci, co bych chtěl. To budou úplně zase náhodný, takže když se to stane podobně, tak to taky nevyhraju. Ale tady v tom dalším, tady bych potřeboval. Ideálně tady, nebo aspoň v tom druhém políčku, v té druhé řadě. Abych tam měl obě suroviny. Jakmile mám tady v těch třech vždycky jenom jednu, tak už to je hrozně těžký. A ještě když mě to tady vyhazovalo z toho dílku, takže jsem zase ztratil ještě další krok. Tam jsem musel o krok dál, pak mě ta událost vrátila a zase se tam vracet. Jsou tři kola, který bych normálně stál na místě a normálně jenom bagroval. Aspoň nějaký suroviny. No. A to je asi tak všechno. No. Takže to je konec. Tak zase příště.